A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Miroslav Etzler. Miroslav Etzler, si sem přišel s chlapcem. Ono to má jako speciální důvod, protože jo. Samuel je na tomto natáčení podruhé. Ano. A poprvé teda byl v bříšku mé partnerky. Aha. A zná váš hlas. Jo, takže vlastně on se rozhodl, že by vás chtěl vidět. Tak Samíku, to je ten pán, co má ten krásný hlas. Co jsi mě slyšel v bříšku? Ale je rozářený. No to určitě. Jo, takhle. Tak, no. Ale já myslím, že už nebude obtěžovat, utíkej za mamkou, jo? Tak. No to určitě. Začal z Ostra se mnou, ale... No, já ale... si právě, promiňte, já si na tu minulou schůzku jako velmi dobře pamatuju, protože vy jste mě tady vyspovídával... Já mě tykej teda. Jo, tak děkuju moc, tak ty jsi mě tady vyspovídával ohledně mrkve. Trvalo to asi 20 minut a pro mě se to stalo martýriem na další dva roky. Jak to? A co jsi tady říkal o mrkvi? No, ne, to byl, povídali jsme si jenom o mrkvi. Jo. Já jsem tehdy hubnul a jedl jsem mrkev. Jo, takhle, ty jsi hubnul. Já jsem hubnul, jedl jsem mrkev, ale od té doby se začala dít taková prapodivná změna v mém životě, protože mi začali říkat na ulici mrkvičko. No tohle to, zvali mě na křest modré mrkve, jako abych byl kmotr mrkve. Jo. Na jeviště jsem dostával bedny z mrkví. A všichni se mě, pak se mě ptali lidi na ulici, jak se to pěstuje, jo. No, jako, tak to jak dosáhnout. Takže já se děsím toho, o čem budeme mluvit dneska. No dneska bychom mohli mluvit o tobě. Jo, takhle. Ano, dobře. No, ale teda je pravda, že poslední, co jsem tak zaznamenal výrazně, bylo, že ty jsi měl nějaký hnusný covid. Já jsem měl opravdu velmi blbej covid, ano. Jakože to bylo takový, že... Bylo to, dávali mi 7% na přežití. 7%? 93% zasažených plic jsem měl. No. A oni ti to jako řekli takhle, máte 7%? To mi řekli potom, oni totiž, to oni mě odvezli do České Lípy, kde byli prostě báječní doktoři, ale pak mi jeden ten lékař tam řekl, ta nemocnice měla trošku někdy nějaký problémy, že se tam něco neúplně podařilo a oni měli strašný strach, že tam umřeš. Jo. Takže oni dělali úplně všechno, aby se to nestalo. Takže zatímco za to jim... vedle umírali jeden po druhým. Vedle mě umřelo několik pacientů. Zachraňte, dcera, tam to mě nezajímá. No, ne proto, kdo jsem, no. Ale aby náhodou tam nebyli novináři. Neptali se, jestli ta péče byla jako dostatečná. No ale to musela být i ta rekonvalescence docela těžká. No, trvalo to opravdu dlouho. Pravdou je jedna věc, že já jsem, když mě propouštěla i tak paní primářka, která mě opravdu pomohla k tomu, abych žil, tak mi řekla, že se mám vrátit za měsíc na kontrolu a oznámit, že jsem bez podpory ušel 1 kilometr. Jo. No, ale jako bylo to fakt, to, když jsem sundal poprvé tu masku a měl jsem ujít 50 metrů, to nešlo. To nešlo, já o tom vím, že spousta lidí popisuje tu rekonvalescenci. Byla to vlastně do jistý míry moje chyba, protože já jsem byl takovej ten, ne v žádném případě popírač, ale nechtěl jsem jít z mnoha důvodů i vlastně kvůli doporučení své lékařky na očkování. Ale pravdou je, že vedle mě zemřel ultramaratonec, kterému bylo 37 po třetí dávce Pfizer. A zemřel taky, jo. Takže to byla taková ta blbá doba. Ale co je na tom jako moc hezký, je, že do dneška mě lidi říkají, kolik jsi za to dostal. Jako za co? No, že to byla reklama na očkování. Jo, no tak to jsou sociální ale, sítě. Ale to bylo prostě jako opravdu ty hajzle jeden. Kolik to bylo milionů? Já jsem ptal, za co? Co? No, no tamto. No to si tak někdo interpretuje a tomu se rádo věří. Tomu se rádo věří a dokonce mi jeden pán napsal, že jsem herec z prdele, ale že tohle byla rozhodně moje nejlepší role. Teda. Že to bylo dost přesvědčivé. Takovej jako. Dobrák, tvůj fanoušek, dá se no, říct. Milej letitej. Chlap to byl, no. No ale tak teďko seš ready docela, ne? Jo. Hraješ, jak seš zvyklý. Hraju, ano. Ale koukal jsem, že ty nepobýváš moc v Praze, viď? Ne, já jsem odešel vlastně z mnoha důvodů. Během covidu jsme odešli na Liberecko, a kde moje přítelkyně má byt. A musím říct teda, že to bylo asi nejlepší rozhodnutí jeho života, protože právě tam to torpédo... Samuel, který už tady není, protože asi rušil. Asi jel na Liberce, no. Už jel do Liberce, tak vlastně on je tam úplně nadšený. No. No, tam jsou lesy, skály, jezera. No tak to a nejsou to tam moc lidi, jo. Nejsou no to tam... věřím, ale tak ty seš tam asi taky spokojený. Já jsem tam spokojený taky, protože tam je jako mnoho Romů, s kterými já si velmi rád povídám. Ale tam jsou taky jako velmi kuriózní rozhovory, že třeba
tam přijalo Lamborghini, takový to drahý auto, a zvedli se takový ty motýlí dveře a z toho vystoupil takový Rom ověšený zlatem a říká, ty pojď sem, fotka, fotka! Já říkám, vyfotíme se. A já říkám, tak dobře, ale prosím tě, to je tvoje auto. On říká, moje auto, moje. A já říkám, co to je, Lambo. A já říkám, to musí být drahý. On říká, 12 milionů, 12. A já říkám, kde jsi na to vzal? Drogy. Takže tam je to takový, dokonce já tady mám i maminku své přítelkyně a ona bydlí v takové jako části tam v jedné vesnici, kde je teda drtivá většina spolubydlících jsou Romové, a jednou vidím z okna, že přijala dodávka, oni vykládali strašně moc kol. Jo. A já jsem, vyklonil jsem se z toho okna a říkám, hele, co tam děláte s těma kolama? A on říká, zakládáme půjčovnu kol. Takže tam je jako fakt veselo, jo. Tam je to moc fajn. Ale tak tenhle ten nelhal aspoň, tak teda německý, ne? Ne, to byl upřímný kluk. S tím kluk, Lambem, ano. No. Lambo, no. Ale tak je pravda, že to říká takhle otevřeně, něčím je to docela sympatický vlastně. No a s hraním, tak divadlo toho máš hodně, docela jsem koukal. Já divadlo hraju, tak já nevím, řekněme třeba 22krát měsíčně. No, to je docela dost, no. Docela dost, ale musím říct, že mě to baví. I když zkoušení mě teda baví víc, ale hraní mě prostě baví. Já do toho divadla chodím rád. To je takový, prakticky nemám kamarády mezi svými kolegy. Jako tak, že ahoj to ano, ale prostě ta jejich představa o tom je, že to je jako strašná dřina. Ano. Všichni říkají, to je blíhu krev a já nevím co všechno. Já jsem v životě nezažil prostě práci, která je takhle příjemná. Jako. Jo, no tak to je taky a dobře, proto... jako, dobře zaplacená. Jo. Že vlastně já znám lidi, kteří se fakt nadřou. No to máš pravdu, když se to srovná s jakou namahavou prací. Já jsem dělal v dole jako fyzicky. Horník. No. A to je dřina. Já vím, no ale zase ta námaha herecká není ani tak v té oblasti fyzicky, ale v psychický, že jo. No, taky se podívej, kdo to dělá, tu práci, že? No já vím. Jeden mentálně postižený vedle druhýho. No ale já bych třeba 22 představení nemohl hrát. Opravdu nemohl. Já jsem kdysi jako daleko mladší řekl, že můžu maximálně 12, to jsem si dal jako normu, protože jinak já už šel do blázince. Mě tam něco jako, a to, jak se to opakuje, tak s tím mám problém potom. No já teď hraju v jednom představení se Simonou Stašovou a ta jich má 28, 29. A já to vůbec nechápu. No tak to jsou lidi, co tam vlastně žijou, pak mají přestávku na vyspání a zase jdou jako do toho. No a to ne, tak já jsem si rád pak, když mám volno taky, že jo, jako mám nějaký zájem ještě jiný, tak jako kdybych hrál 28, 30, tak nic jiného nemůžu dělat, než bych furt divadle. Ale to je jenom večer, celý den je volno. No celý den je volno, no tak cestuješ tam, druhá věc je, ráno seš trošku unavený z toho předchozího představení. No pokud zůstávám v Praze a dám si něco do nosu, tak no. To jsem... A ty, potom... když hraješ tolikrát, tak ty jezdíš tam na Liberecko? Ano, já jezdím autobusem tam, já jsem si naučil jezdit autobusem. No to není tak těžký, to jenom sedíš, ne? No. To jo, ale ono je to vlastně z Liberce do Prahy, je to hodina autobusem, no. No to jako po Praze, no. No. Když půjdeš tady odsud teďko do Hloubětina, to bude jaký hodina, no. A v pátek dvě. V pátek dvě a nebudeš sedět, ale budeš jako... Blbý je to, že když jedu na zkoušku, tak já musím jezdit v 5.30 odtamtud, protože právě ono je to za hodinu sice v Praze, ale než to dojede na to místo, kde to končí, tak to trvá další hodinu a půl. No tak 5.30, to je něco strašného. To bych si vzal polštář sebou nebo něco. Ale tak ty jsi z těch dolů zvyklý. Ne, to je tak, že já jsem vlastně, já spím strašně málo. Já spím nějaký, jestli 3 hodiny, tři hodiny to už je dobrý spánek. Jako. 3 hodiny? Proč nespí? Já nevím. Že to krásný? Ale já jsem byl na... Jo, to já vím, že to je krásný. Ne, to je nádhera. Já si na to ještě vzpomínám, jako, jaký to bylo. Teď jsem se zasnil úplně. Já jsem byl asi před 14 lety na Sumatře. A tam jsem byl v pralese, který se jmenuje Bukit Lavang, kde jsem se měl to vzácný štěstí setkat s divokými orangutany. A tam nám dali ty domorodci takovou dobrůdku z nějakého kořene, nějakého kaktusu. A já jsem za 3 dny
procestoval úplně celý svět. Jo. Já si z toho nepamatuju prakticky vůbec nic, než to, že bych takhle chtěl žít celý život. Jo. Protože to bylo tak něco neuvěřitelně barvitýho a nevím, co to byl, bylo to nějaká prostě nějaký halucinogen a já ještě navíc jako na drogy jsem nikdy v životě nebyl zvyklý a musím teda říct, že od té doby jsem se pak vrátil a přestal mi fungovat spánek. Od té doby se to datuje. Já jsem byl na klinice s poruchama spánku, no. Kde mi ten pan doktor říká, tak máme takový tady lektvar, ten vypijete, no. My si vás měříme. A já říkám, k čemu to je ten nápoj? Říká, potom usnete. Já říkám, no a co když neusnu? Říká, takže mi to dal, já jsem to vypil, on za 12 nebo 15 minut takhle natočil, otevřel ty dveře a já říkám, pane doktore, ale zatím je to v pořádku. No, jo. A on říká, to není možné, tak mi dal ještě nějaký nápoj, zase nic, pak mi píchl injekci a tam jsem nějak jako začal kolabovat a on říká, my vás ještě připíchneme, tam jsem omdlel a potom jsem se probral a oni mi dali nějaký ty sondy na tu hlavu a on se pak... Když jsem se probral, tak on tam takhle seděl. A já říkám, pane doktore, co se děje? On říká, no, já jsem tohle v životě neviděl. Vy máte větší aktivitu mozku, když spíte, než když jste vzhůru. Proto si říkám, že by bylo úplně skvělý mít takovou možnost třeba při takovýchhle rozhovorech, kdyby člověk mohl být hypnotizovaný. No ale proto ty nemůžeš spát, protože ten mozek maká ještě víc, než jsi vzhůru. No ale nejsem unavený, teď už ne, teď už je to v pořádku, no. No dobře, ale tak měl jsi zkoušet ještě nějaký jiný metody, jak usnout. A ty večer usneš spíš 3 hodiny a co pak děláš? No tak čtu si, jo. Píšu pohádky. Jo. No. No po 3 hodinách. Tak jako, když se to takhle občas stane, tak dobře, ale pravidelně, člověče. No, mě to nevadí, mě to fakt nevadí, jo. A protože Samuel spí se mnou v posteli, tak je to takový, že on je velmi něžný při buzení. Takže já, když prostě potom třeba zaplať pámu, že nesmím třeba celou noc a ve 4 usnu, tak za 1.5 hodiny mě otevře takhle v oko a řekne, konec! No, tak to jsou takové chvilky, kdy nemám úplně daleko k synovraždě. K synovraždě. Ale opravdu... Zkoušel jsi něco na něco se dívat, nebo něco, co, nebo si dát nějakou... Já vůbec nevím, na co bych se měl dívat. No ne, tak mně stačí, když se něco hejbe v televizi a u toho hned usnu, že? Tam přijede auto a hned, jak přijede, tak já usnu. Ne, pravdou je, že teda dokonale funguje, když se dívám na politické debaty. Aha, já si to pustím na mobilu a dám si to takhle, jako si to opřu vedle hlavy a u toho usínám. Podle mě to musí být hrozný nápor na ten organismus. To já nevím. Já zase si říkám, že třeba budu mít bezbolestnou smrt. Jo? To víš teďko, že novinka v té virtuální realitě je simulátor smrti, to mě zaujalo. To je teď novinka. Že oni tě položí na takovou jakoby postel a ty dostaneš ty brejle a tohle, abys viděl, jak jsi mrtvej. A ty se vidíš jako tělo a oni ti navodějí takový stavy, jako který vycházejí z toho výzkumu, co říkali lidi, kteří byli ve fázi nějaký předsmrtní, ale přežili. A já jsem si říkal, to je výborný, protože to si můžeš objednat. Teď jsem to četl, myslím, v anglických novinách. A pak, až to přijde, jak si řekneš, jo, to znám, to mám natrénovaný, protože... Vidíš, jak to jde daleko, že virtuální realita už vlastně ti umožní, aby ses podíval na to, jaký to bude, až to přijde. No já si upřímně myslím, že tak strašný to nebude. Jo, jednak teď si myslím, že jsem měl hodně blízko k smrti s tím covidem a mě jediné, co zajímalo, aby na mě nikdo nemluvil, ano. A aby byla tma, aby nikdo nesvítil. Ale já jsem ještě jednou opravdu málem zemřel a to je taková pikantní historka. Já jsem jezdil, nebo ještě pořád jezdím do Aldešbařských skal jako líst. I když už to je teďka spíš takové hodně legrační, protože se u toho potím, jsem celý od krve a hekám. Ale jednou jsem se vracel z toho Adržbaku a nastoupili jsme do rychlíku, který se jmenuje Krakonoš. A já jsem celý den nejedl a tam naštěstí nebyly kupečka, byly tam prostě jenom ty židle takhle, jak jsou cik-cak. A já jsem si objednal u toho pána, co jezdil s tím vozíkem, bagetu a nějakou limonádu. A já jsem tu bagetu si ukousl a vdechl jsem to. Aha. A to je věc, která, já nevím, jestli někdo máte tu zkušenost, to prostě s tím se nedá nic dělat. Člověk nevydechne, je úplně bez kyslíku. Ano, to je konečná. Takže já jsem nejdřív začal takhle bouchat, jako dozad se v tom, a teďka už některé lidi se začali zvedat a začali odcházet. Jo. A teďka já jsem, a první lidi, já jsem se zvedl a ukazoval jsem takhle, jako...
Nepotřebuješ praštit. A oni přede mnou začali utíkat, tak jsem šel s tím vagónem jako takový kyborg a prostě jsem šel a nic. A pak tma, úplná tma, a pak jsem se probral. Já jsem ležel na zemi, měl jsem u hlavy kaluš krve a tam byla paní, nějaká 75letá paní, která vylezla na tu sedačku a skočila mi na záda. A jak mi skočila na záda, asi věděla, o co jde, nebo to, a tak to ze mě vylítlo, já jsem se nadechl a jinak bych tam opravdu zahynul. A má to tu krásnou pointu, že já jsem byl celý od té krve a takhle tak jsem měl tady různě ty zbytky, co ze mě lítali ven a sedl jsem si tam, točila se mi hlava další 2 hodiny a ty lidi, kteří utekli úplně první, tak přišli za mnou a řekli, mohli bychom se s váma vyfotit. A ty jsi to na začátku nazval zábavnou historkou. To je zábavná historka. No, což mě zase tak zábavný nepřijde, protože šlo o život. No ale mohli bychom se s váma vyfotit, je geniální. No ta jo. Miroslav Esler.